Zahájili jsme klesání. Vraťte se na místo uvedené na vaší palubní vstupence. Buenas tardes, dobré odpoledne. Už za pár minut přistaneme na třetím největším kanárském ostrově. Gran Canaria má rozlohu 1560 km čtverečních a říká se mu mimo jiné také miniaturní kontinent. To díky rozdílným mikroklimatům. A když se na něj podíváme z ptačí perspektivy, tak si můžeme také všimnout, že je to rozhodně nejkulaťoulinkatější ostrov ze všech kanárských ostrovů. A já už se moc těším, až vám ho za pár minut začneme představovat v tomto podcastu. Já jsem David Vaníček a tohle je podcast Milujeme Kanáry. Jsme venku z letadla a dorazili jsme sem na jih ostrova do nejpopulárnějšího a taky nejnavštěvovanějšího letoviska tady na ostrově Gran Canaria, a to je Maspalomas. První, co bych vám doporučil udělat, až sem dorazíte, je převlíknout si krátké tričko, šortky, pohodlnou obuv. Pro vaši informaci, právě teď je tady teplota 27 stupňů Celsia ve stínu, fouká příjemný vítr, není to žádné zničující vedro a tento podcast a video natáčíme na začátku června, tak jenom abyste tušili, jaké vás tady čeká počasí. No a co tady udělat jako první, abyste si zmapovali terén? Vyražte na procházku, protože podél pobřeží je vystavěna příjemná promenáda, je to udržovaný hezký chodník, sem tam vás čeká schodiště nahoru a dolů, ale všude jsou bezbariérové plošiny, takže to zvládnete třeba i s kočárkem nebo invalidním vozíkem. No a můžete takhle vyrazit ze lokality San Agustín po této plážové promenádě, dojít až na Playa del Inglés, což je velmi rušná, velmi turistická oblast, spousta obchodů, restaurací, taky kaváren. My už teďkon stojíme nad Playa del Inglés a tady si klidně můžete sejít na pláž, sundat boty a jít bosou nohou pískem, protože tady začíná příjemná procházka. Ten písek je opravdu krásně jemný, žádné kamínky, protože začínáte na největším přírodním úkazu kanárských ostrovů, tedy respektive ostrovu Gran Canaria, a to jsou Dunas de Maspalomas. Písečné duny, kus Sahary tady na Kanárských ostrovech. A tam vás právě teď vezmeme. Písečné duny, ty hromady písku mají místy až 20 metrů vysoké vrcholy a pokud by za nimi nebyl průhled na oceán, tak si je snadno spletete právě s největší pouští na světě, se Saharou. Je to taky největší pískoviště v Evropě, takže pokud máte děti, určitě jim vemte kyblíčky, můžete se tady hrát a nebo s nimi třeba provozovat takzvané sáňkování po zadku po těch písečných hromadách, ale to úplně nedoporučuju. Z vlastní zkušenosti potom ten písek z dětí budete vyklepávat ještě několik dní. Nejideálnější místo, odkud do dun vstoupit, pokud se rozhodnete z ulice, ne z pláže, je takovéto náměstíčko pod hotelem Rio. Jsou tu takové terasy, na kterých si můžete klidně udělat i piknik, převlíknout se, přezout se a pak vyrazit na procházku. A jsou tu i informační tabule, na kterých si můžete přečíst, jaká pravidla taky v dunách dodržovat. Duny jsou totiž rozdělené na několik částí. Do té první části třeba můžete vstoupit volně a pohybovat se podle své libosti. Do těch určitých zón potom musíte vstupovat třeba jen po vyznačených cestách. No a pak samozřejmě jsou tu i zákazy, protože tady unikátní příroda, je to přírodní park, musí se tady respektovat některá pravidla a stačí třeba jenom pozorovat ty cedule, co je na nich napsáno a nakresleno v několika světových jazycích, a respektovat je. V případě ostrova Gran Canaria by byla velká škoda zůstávat jenom v letovisku a užívat si pouze oceán a pláže, proto jsme vzali auto a vyrazili necelých 9 km do hor a teď jsme na vyhlídce, která se jmenuje Degollada de las Yeguas. Mimo jiné jsou tady i informační cedule s podrobnými návody, jak odsud můžete v noci pozorovat hvězdy. Doporučuji vyzkoušet. A kromě toho, že se nám tady nabízí nádherný výhled právě na jih ostrova, letovisko Maspalomas, písečné duny, tak se před námi také otevírá, pokud se procházíme potom to vyhlídkovém balkonku, pohled na 15 kilometrů dlouhý kaňon. Uprostřed toho kaňonu se klikatá prašná cestička svíjí sem a tam, doprava, doleva, a je to pro vaši informaci údajně jedna jediná svatojakubská cesta mimo kontinentální Španělsko, čili na jejím konci
pokud skončíte celou tu trasu na ostrově Gran Canaria, nebudete v Santiagu, budete muset pokračovat ještě po oceánu a dál po pevnině a tak dále, ale je to jeden z úseků Camino de Santiago. A tohle místo je také unikátní tím, pokud se takhle nakloním z tohoto balkonku a podívám se pod sebe, je tady spousta fauny a flory, viděli jsme tady probíhat ještěrky a není divu, že tohle místo je tím pádem zapsané také v seznamech UNESCO jako biosférická rezervace. Z jihu ostrova jsme se přesunuli víc na západ, teď jsme v Puerto de Mogán, krásném městečku, kterému se říká Kanárské Benátky. Hned vám řekneme a ukážeme proč, ale přicházím hned na úvod s praktickou informací, protože tady se nedá moc zaparkovat zadarmo jen tak na ulici, ale tady placené parkování. Doporučuji zvolit 3-hodinovou dobu za 2 eura. 3 hodiny jsou totiž na Puerto de Mogán tak akorát, pokud byste se chtěli koupat a strávit tady celý den, tak za 6 euro. Kromě toho, že je Puerto de Mogán, jak už název ve španělštině napovídá, přístavištěm především luxusních plachet, tak se odsud můžete také na výletních lodích vydat třeba na pozorování delfínů na oceán, ale jinak je tohle místo vhodnější pro klidnější z vás, romantičtější duše, dát si tady procházku, vychutnat si tady kávu nebo dobrou zmrzlinu, nebo sem vyrazit třeba na oběd nebo večeři a užít si ten klídek, architekturu a prostě jen tak relaxovat. Puerto de Mogán, i když působí jako historické městečko, tak je celkem nové, je vystavěno ta přístavní část v letech 1983 až 1988 a to architektem Rafaelem Neviem. A poznáte ji typicky podle bílé fasády, převážně zelených okenic, zelených dveří, romantických balkónků, střešních terásek a také velkým množstvím rozkvetlých barevných květin. Proč se tomuto malebnému místu přezdívá Kanárské Benátky? Tak především proto, že část přístavu je postavena na vodních kanálech a také jsou ulice propojeny můstky, po kterých, když procházíte, tak vám to může připomínat právě návštěvu italských Benátek. Na výlet do Puerta de Mogán rozhodně nezapomeňte přibalit také opalovací krém a plavky. Je tady příjemná malá pláž s postupným vstupem do vody, navíc oddělená větrolamem, takže bude vyhovovat jak rodinám s malými dětmi, tak těm z vás, kteří se trošku obávají těch velkých oceánských vln. Tady je to koupání vždycky klidné. Užili jsme si příjemnou hodinku v Puerto de Mogán, kdybychom tady mohli strávit víc času, určitě strávíme, dáme se tady třeba nějaké dobré jídlo, ale čas nás trošku tlačí, protože máme v plánu vám ještě dneska stihnout představit jednu krásnou vyhlídku. Jdeme na to. Vamos! Po asi hodině a půl jízdy autem po serpentínách jsme dorazili až na samý sever ostrova a teď jsme na vyhlídce, která se jmenuje Mirador de Balcón a je to opravdu balkón, postavený, vytvořený, má prosklené vysoké zábradlí, přes které máte krásný průhled na skalnaté pobřeží a když se postavíte na samý roh špičatý tohoto balkónu, tak mám teď trošku takový pocit, jako kdybych byl na přídi Titaniku. Dost tady fouká a je to trošku pro silnější povahy, protože i mně jako odolnému kusu se tady trošku dělá závrať, ale považuji to teda za zážitek. Natáčíme tady v pozdních odpoledních hodinách, teď je něco kolem 18. nebo 19. hodiny, je tady taková příjemná světelná mlha, protože tam někde v dáli, v mracích teď zapadá slunce a pohled na útesy po mé pravé ruce je romantický, tak bych to řekl, romantický určitě je. Tahle vyhlídka je turisticky velmi oblíbená, přestože je na odlehlé části ostrova, kde není až tak silný turismus, tak tady bývá dost často plno. Je tady k dispozici malé parkoviště zhruba tak pro 6 nebo 7 aut a je to velmi fotogenické místo. Já taky neodolám. Je to tam.
Možná si taky už říkáte, že je čas na nějakou koupačku, tak my vás na ní vezmeme hned po probuzení. Druhý den našeho reportážního putování po ostrově Gran Canaria jsme vyrazili sem do hlavního města Las Palmas. Tady jsou totiž dvě moc hezké pláže. Ta první, která je tady za mnou a koukám na ní, se jmenuje Las Canteras a na ní navazuje Playa Grande. Jsou to písčité pláže a je tady ta výhoda, že tady klidně můžete strávit celý den, odskočit si na promenádu, na oběd nebo dobrou kávu. A nebo ji můžete použít taky jako zpestření vašeho výletu do hlavního města Las Palmas. Je tady pěkná katedrála, hezké historické náměstí a ty uličky, kterými budete procházet, někde si můžete ochutnat tapas, jsou také okouzlující. Taky je tady akvárium a spousta dětských hřišť, takže to je možná takový rychlý tip pro vás, co máte třeba sebou na dovolenou děti. My se tady v Las Palmas více zdržovat nebudeme, protože nás čeká dlouhá cesta po středu ostrova, ale na tu koupačku, na tu jsme se nechali nalákat a jdeme ji teď vyzkoušet. Můj osobní tip, jak si prozkoumat hlavní město Las Palmas velmi rychle a vidět toho hodně, je půjčit si přes nějakou aplikaci sdílené kolo a projet si město odsud od pobřeží až do historického centra. U toho můžete také dobře pozorovat architekturu. Rozhodně zvedejte hlavu, protože uvidíte nad svými hlavami nejenom historické staré stavby, i ty nejmodernější, ale zároveň i třeba takovéto umělecké kousky. Před jedním z takových stojíme. Je to dům obložený dlaždičkovou mozaikou, tak jak jsme zvyklí takovéto stavby vídat spíše v Barceloně a je nádherný. A teď už jsme přišli na Playa Grande, tedy největší, jak už název napovídá, pláž tady v hlavním městě Las Palmas, písečná, s příjemným vstupem do vody. Jsou tady služby plavčíků, ale hlídejte si dobře, kdy se přijdete vykoupat, protože příliv a odliv tady docela často ovlivňuje podmínky ke koupání. Obě tyto pláže, Las Canteras a Playa Grande, jsou také doporučovány jako vhodné místo pro šnorchlování. Ostatně právě teď tady také pozorujeme skupinku školáků, kteří se učí šnorchlovat pod dozorem instruktora. Tato část pobřeží je totiž oddělena přirozeným vlnolemem Labara a kolem něj lze pozorovat bohatý podmořský život. Tak například kromě vodních hřas tady můžete vidět kančíky, hejna důhových očnatců obecných a ti z vás, kdo se vydají i za vlnolam, tak prý při troše štěstí mohou potkat také kranasy, barakudy a nebo možná i nějakou mořskou želvu. Z Las Palmas nám trvalo asi 25 až 30 minut autem, než jsme dorazili sem do městečka Arucas na sever ostrova. Je to samo o sobě dost malebné a zajímavé město, o tom si řekneme víc, ale teď se nám otevírá krásný pohled na ostrovní katedrálu San Juan Bautista a do ní se teď vydáme. Původně kostel svatého Jana Křtitele, jak bychom název dnešní katedrály přeložili do češtiny, byl několikrát vysvěcen na katedrálu a stavil se v letech 1909 až 1917. Především z čediče, bazaltu a je velmi odolný vůči povětrnostním vlivům a někteří kameníci ho stále ve městě používají. Dovnitř do katedrály vás ani s kamerou, ani mikrofonem brát nebudeme, abychom vám taky ušetřili nějaké překvapení pro vaši případnou osobní návštěvu, ale dobře si návštěvu tohoto města Arucasu naplánujte, protože katedrála je otevřena pouze dopoledne od 9:30 do 12:30 a pak krátce odpoledne od 5:30 do 6:00 hodiny. Arucas je také historicky významným hospodářským městem, protože se tady ve velkém choval červecnopálový, což je takový malý brouček, který žije na kaktusech, na opuncích a dnes se používá například v potravinářství k dobarvování třeba jogurtu, tak aby vypadaly více jahodově. A také jsou tady v okolí významné plantáže banánů na vaření a ty si můžete zblízka prohlédnout hned přímo katedrály, protože tady pár rostlinek vysadili a můžete si tady na ten banán sáhnout, vyfotit se u něj a prohlédnout si ho zblízka. Rozhodně se tady projděte centrem, vychutnejte si procházku po uličkách plných kaváren, restaurací nebo třeba dětského knihkupectví a dojdete i sem do klidného, příjemného, stinného místa. To je park Municipal, který spíš připomíná botanickou zahradu plnou vzácných dřevin a rostlin a sami ucítíte na vlastní kůži, jak se hned změní klima. Tady totiž ve stínu se mnohem lépe dýchá.
Poslední místo, kam vás v tomhle městě zavedeme, je výrobna tradičního rumu Areukas. Platí se sem vstupné 6 eur, můžete na prohlídku třeba i sem do místnosti, kde se přímo rum destiluje, můžete ho také ochutnat. No a podrobnosti o této tradiční výrobě nám prozradil jeden z manažerů, Cesar. Produkce rumu začala koncem 19. století. V té době probíhal takzvaný druhý cyklus cukrové třtiny na Kanárských ostrovech. V tomto období druhého cyklu byl založen cukrovar a lihovar San Pedro, který časem změnil název na dnešní lihovar Areukas. A co je typické pro váš produkt? Čím je třeba odlišný od ostatních rumů? Osobnost rumu ovlivňuje hodně faktorů. Můžeme uvést například klima, ve kterém se pěstuje cukrová třtina, teplota a vlhkost ve skladu, postupy při destilování a fermentaci. Všechny tyto faktory hrají významnou roli při vytváření osobitosti každého rumu. Muchas gracias. Jsme stále na severu ostrova, přesunuli jsme se do městečka Galdar a původně jsme se chtěli podívat sem do Cueva de Pintada, což je původní osada vystavěná domorodým kanárským obyvatelstvem. Uvnitř můžete vidět například původní jeskyni s nástěnými malbami, velká historická hodnota, proto nás první kroky vedly sem, ale bohužel nepustí nás tam s kamerou ani mikrofonem, tak vám to alespoň takhle zprostředkovaně dáváme jako tip na výlet, pokud sem vyrazíte a určitě si to užijete. Ale jestli vás archeologické nálezy nelákají, jistě si udělejte zastávku na Plaza de Santiago, kde právě teď stojíme. Je to krásné náměstíčko, kryté stromy, je tu příjemný stín, lavičky a všude okolo malé restaurace, kavárny nebo taverny. Můžete tady navštívit místní kostel nebo se jenom pokochat pohledem na krásnou starobylou kašnu. Galdar může být taky příjemnou příležitostí, pokud jste fanoušci nakupování na dovolené, protože v těchto uličkách, které jsou hezky křivolaké a docela snadno tady i zabloudíte třeba s autem, si nejenom můžete dát něco dobrého k jídu, ale nakoupit si třeba lokální módu nebo dárkové předměty. Dorazili jsme do údolí Baie de Agayete, to je nejúrodnější část Kanárských ostrovů, pěstují se tady různé druhy ovoce a zeleniny, ale hlavně je tady tahle ta krásná botanická zahrada, ve které se právě teď nacházíme a to je vhodný tip pro vás, kdo máte rádi procházky a botanické zahrady a vzácné dřeviny, tak tady si rozhodně přijdete na své. A hned vedle botanické zahrady najeďte autem bez obav do bývalého koryta řeky, nebojte, ta cesta je oficiální, i když ne úplně zpevněná, a až dojedete na samý konec, zaparkujte svoje auto a objeví se před vámi přírodní bazénky na Playa de las Salinas. Jsou to skalní bazénky, přírodní, piscinas naturales, i se schůdky, které vám umožní vstup dovnitř, občas vás tady ošplouchne nějaká vlna a k dispozici jsou tu i sociální zařízení. Tohle příjemné místo s přírodními bazénky je nicméně orientované na severu ostrova, takže musíte počítat, že tady bude vždycky o něco chladněji a o něco více foukat než na jihu v Maspalomas. Zároveň je ale kousek od hotelu Occidental Roca Negra, který má 4 hvězdičky a najdete ho také v nabídce cestovní kanceláře Canaria Travel a ten cestovní kancelář i místní delegátka Idunka doporučují hlavně cestovatelům, kteří touží po nepříliš masovém turismu a chtějí si užít spíše klidnější dovolení. I pro turisty, který třeba nepřiletí kvůli moře, ale přiletí kvůli hory nebo přiletí kvůli prostě přírodu, tak můžeme nabídnout třeba na Agayete hotel. Pochopitelně je to úplně mimo turistická zóna, to už je jako extrém, že jo, ty turisty, který vůbec se nekřejí turisty kolem sebe. A nebo i dokonce tady podele naše turistický oblast, tak máme dovzadu oblast San Agustín, tam je to daleko klidnější. Tam máme například od Lopesánu také Corallium Beach, je to hotel velice klidný, hned u pláž,
hned u moře, nebo máme také od řetěz Dunas, tak máme třeba Don Gregory. Máme několik hotelů tam poblíž, které jsou vhodné pro lidi, kteří chtějí klid. Vzpomínáte si, jak jsem v úvodu podcastu ještě z letadla vyprávěl o tom, že Gran Canaria se přezdívá miniaturní kontinent, protože má hned několik rozdílných mikroklimat, tak to jedno z nich právě teď zažíváme na vlastní kůži a taky pocit, protože zatímco dole v Mas Palomas je 28 stupňů Celsia ve stínu, tady v horách 960 metrů nad mořem, teď máme nějakých 17-18 stupňů ve stínu a ten rozdíl je opravdu znatelný i ve vlhkosti vzduchu, příjemně se tady dýchá a všude okolo máme taky krásnou zeleň. Už tady vidíte dokonce i trávu, stromy, lesy a v tom je Gran Canaria unikátní. Postupně jsme autem ze severního pobřeží ostrova stoupali více do jeho středu, nabrali jsme další nadmořskou výšku a také nám ostrov Gran Canaria nabídl nové a nové výhledy. Chvilku jsme viděli skaliska, chvilku jsme viděli zelené porostlé kopce, teď momentálně jsme v borovicovém lese a už je nám v těch tričkách a šortkách, které na sobě máme, docela zima. Jsme v horské vesničce Artenara a našli jsme nádhernou vyhlídku, která se jmenuje Mirador de Unamuno. Je pojmenovaná po muži, který tady má dokonce i sochu. Miguel de Unamuno je to spisovatel a filozof, který tady na Kanárských ostrovech pobýval a navštívil právě toto místo. Ani se mu nedivím, protože z této vyhlídky se otevírá opravdu nádherný výhled na pohoří Nublo. Po další hodině stoupání autem serpentínami jsme dojeli na nejvyšší vrcholek ostrova Gran Canaria, na Morón de la Agujereada s výškou 1956 metrů nad mořem. Nedosáhneme ale nohami na nejvyšší bod ostrova, protože na něm je umístěný vojenský radar. Nicméně tady je oficiálně značená a také doporučovaná pro turisty nejkrásnější vyhlídka a my teď máme to štěstí, že jsme sem dorazili ve 20 hodin a 50 minut a můžeme tady pozorovat západ slunce. Ten nápad měli také desítky dalších turistů, je tady samozřejmě i menší parkoviště, kde můžete se svým autem zaparkovat a potom se trošku složitěji otáčet, ale jedna dobrá rada, nebuďte jako my a vemte si, i když budete vyjíždět z jižní části ostrova, kde v tu chvíli bude téměř 30 stupňů ve stínu, vemte si na tento výlet bundu nebo nějaké teplé oblečení. My jsme to neudělali a teď opravdu litujeme a za chvilku začnou drkotat zuby. Po schodišti lze vystoupat ještě o pár metrů výš nad samotnou vyhlídku a po levé části se vám také otevře pohled mezi dva skalní masivy, mezi kterými se vám otevírá výhled na mračna, která se valí několik desítek metrů pod námi. Takže jsme nad mraky a ta mračna občas pohltí nějaký strom nebo dokonce část lesa, který roste na skalách a do toho se nám ještě teď zlatí ta mračna tím zapadajícím sluncem. Ten pohled je opravdu nádherný. Turisti si tady dělají snímky, jsou tady i spacey. A je to romantický moment. Novým dnem zůstáváme na severu ostrova Gran Canaria a právě teď jsme dorazili do vesničky Teror, kde právě probíhá nějaká městská slavnost. Tak máme to štěstí, že vidíme žongléry, klauny a taky hudebníky při průvodu městem. Historické centrum městečka Teror poznáte typicky podle krásných balkónů, některé z nich jsou opravdu stovky let staré, vyřezávané ze dřeva a je to typický poznávací znak bývalých šlechtických domů.
Město Terror je jednou z nejstarších obydlených osad na všech 7 kanárských ostrovech. My jsme právě teď s kamerou a mikrofonem přišli na Real de la Plaza, což je jedna z hlavních ulic, která vás dovede až k místní bazilice. A ta je i historicky hlavním centrem veškerého společenského i obchodního života. Já už teď s mikrofonem stojím uprostřed baziliky Nuestra Señora del Pino, což v překladu znamená Panna Marie zrozená z Borovice. To je stavba, kterou rozhodně v Terroru nemůžete přehlédnout, je dominantní a je typická pro celé městečko. A ta legenda praví, že Panna Marie se zjevila na jedné z Borovic tady ve městě a právě po ní je tedy tato církevní významná stavba pojmenována a vznikla na místě, kde kdysi vyhořel starý kostel. Abychom vysvětlili to všeobecné veselí kolem nás, tak je potřeba dodat, že první červnový víkend, kdy tady natáčíme náš podcast Milujeme Kanáry, probíhá ve městečku Terror slavnostní trh. Ulice jsou obložené stánky s dobrotami, cukrářskými výrobky, ale i třeba nábytkem a zároveň jsou tady dětské koutky pro rodiny a několik stagí po městě nabídne také kulturní program, například koncerty nebo vystoupení klaunů. Aha. Banana. Banana. Orange. Lemon, orange, sugar, natural. Terror má také cukrářskou tradici a tak jsme neodolali a v jednom z místních stánků jsme si koupili prý typické sušenky, které se tady vyrábějí, takže jedny mají příchuť pomerančů a druhé jsou z banánů. Vybrali jsme si tu verzi, která je nesmažená, měly by být pečené. Takže já to jdu ochutnat. Představte si to jako takový mini koblížek s cukrovou polevou. Ten banánový na první pocit chutná spíše citronově. Banánovou chuť ucítíte až v druhé, třetí fázi. Mnohem výraznější je tam ten cukr, kterého je tam opravdu hodně. Koblížek je vláčný a cítím v něm ještě nějaké koření. Možná to je anýs nebo něco takového. Plnou pusou se nemluví, říkala maminka, ale snad se to při degustaci v podcastu promine. Jdeme na tu pomerančovou sušenku. Ta je výrazně tvrdší na omak než ta banánová. Má tvar chlebníku, ale tak 100x menšího. Taky krásně křupe. Má kůrčičku a krustu. A voní po těch pomerančích nádherně, nádherně. Našel jsem si svoji oblíbenou sladkost. Tak přátelé, teď vy, co koukáte na video, tak vidíte, že i drobím. To znamená, že mi chutná. A poslední neplážová zastávka na ostrově Gran Canaria bude tady v jeho středu ve vesničce Tejeda. Oficiálně je to jedna z nejkrásnějších španělských vesnic a je unikátní tím, že ji najdete situovanou na dně propadlého kráteru. Tím pádem, ať jste kde jste v této vesničce, tak odsud máte nádherný výhled třeba na Roque Nublo anebo okolní pohoří. A taky si určitě doporučujeme udělat čas na to, abyste si tady sedli třeba na šálek kávy nebo příjemný oběd, protože ten výhled, který se vám odsud naskytne, je okouzlující. Jinak poklidnou a tichou atmosféru ve vesničce Tejeda dnes narušují burácející motory závodních aut, protože na okolních horských silničkách probíhají oficiální závody. My vás ještě pozveme k procházce po vesnici, která vám může zabrat buď třeba jen 10 minut, nebo také hodinu. Také si můžete prodloužit pobyt v tomto pěkném místě třeba návštěvou centra léčivých rostlin, nebo muzea soch, nebo také národopisného muzea. Osobně doporučuji také vychutnat si zmrzlinu, kterou tady prodávají na každém rohu, anebo si nakoupit lokální sýry.
Na závěr našeho podcastu s putováním po ostrově Gran Canaria se rozloučíme pozvánkou na noční život. Pokud budete ubytováni na jihu ostrova, tak si jistě sami všimnete, že noční život je v oblastech jako Maspalomas nebo Meloneras celkem bohatý. Je tady spousta restaurací, barů nebo diskoték, anebo můžete klidně i s dětmi po večeři vyrazit do zábavního parku Holiday World, kde je obrovské svítící ruské kolo, které uvidíte několik kilometrů daleko. Já už jsem to s rodinou oskoušel před jedním rokem, byl to velký zážitek, určitě se sem někdy v budoucnu vrátíme a zároveň budu i rád, když se i vy vrátíte k našemu podcastu Milujeme Kanáry, protože v další epizodě vám představíme delegátku Idánii, která tady na Gran Canaria žije, pracuje pro cestovní kancelář Canaria Travel a stará se o klienty. A její příběh, jak se sem dostala a jak vůbec je spojená s Českou republikou, je velmi poutavý. Určitě si to nenechte ujít, těšíme se na slyšenou a na viděnou příště a nezapomeňte, že kromě podcastových aplikací například Spotify nebo aplikace podcasty ve vašich iPhonech nás můžete sledovat s obrazem také na YouTube kanálu canariatravel.cz.